Takže čau, já jsem David a vítám vás u dalšího videa z Minecraftu. Já zase dneska, můžete poznat z názvu, dneska vám ukážu, jak se staví portál do Endu. Já vím, já jsem to natáčel minule, ale jelikož mi nešel zvuk, jak jste si mohli povšimnout někteří, jsem se koukal dneska na to video a vyšel tam ten zvuk. Tady jsem někde stavil ten portál, tady, nevím ani jak se mi povedlo, tady tento, chápu, to jsem povedl tak, a tady tento lidi, nechápu, jak jsem mohl postavit. A samozřejmě jsem stavil i tam toho, autoval jsem vám to. A dneska jsem se teda rozhodl, že natočím znovu. Protože to nešlo, tady Kuba hraje, akorát, že já nechápu, proč se na něj nemůžu připojit. Koukejte, něco napíše. Doufám, že se nemůžu připojit. No, nemůžu. Kuba, hraješ nebo ne? Jo, ale nevíte. Já vyrobím ten svět a můžeme jít na to. Jdem na to. Jsem zvědav. A jestli mi fakt nebude ten zvuk, tak já nevím, čím to je, zkusím to nastavit, ale no prostě dá se hodně nic nedělat. A fakt se omlouvám, že tam nešlo. Takže, jak se můžete povšimnout, tady chystám věci. No, nebude. A většina youtuberů to také natáčela, akorát vám neříkala, jak musíte postupovat. Takže já jsem se rozhodl, že takhle. Takže vy to musíte stavět od prostředka, jak jsem já. Vidíte tady toto přede mnou, tady toto. Já na to dám blok. Jo, tady takhle, jak to mám to, tak toto musí být takhle zrovně, nemůže to být takhle. Vidíte ten rozdíl toho? Tak a teďka si vezmeme ty oka a to muselo být taky takhle zrovně. Si můžete povšimnout, ta slepice mě už tve. A volá, má portál a já už robím tu slepici. Kde jsou čumíci? A teďka zkusím, jestli to nebyl nějaký bug předtím. No to fakt jde. Lidi, když tak si to taky zkuste postavit a řekněte mi, jestli to náhodou není bug. Bug. Nějaký, to je divný, ale... Hej, what the fuck. No tak toto je první varianta. Chápu. Tady máte potom druhou variantu. V zemi to postavit. Se tady musíme toho tvar vytvarovat. Tak a jak jsem řekl, od prostředka by to bylo rovně pěkně. Jo, vlastně. Sezme ty oka. A voilà, máte tady to. Jinak si to ještě můžete tady takhle nějak ozdobit. Tady tak. A teďka, když nebudu mluvit, tak se pak omlouvám, ale potřebuji tady oenchantit. Tam byl největší enchant, protože fakt na to nechci čekat, až
Fire Aspect 1 nechci. Sharpness 1 taky nechci. Fire Aspect taky nechci jedničku, chci dvojku. Ne? Ne. Tak jak to jako nechápu. Takže budeme to tady potvrdit teďka. Sharpness 2 taky nechci, chci zase trojku. Jo lidi, tak to budeme dělat dlouho. Nechci takový blbostní, tady naskakají. Hej, tady fota jednička, já nechci, ale. A jestli tady nebude jako po dlouhé době, tak si úplně vezmu. Jako si taky vezmu. Když si to můžu potom spojit. Knockback fakticky nechci. Protože toho Dragona neodpálí, ale prostě to nechci. Tak si to vezmu. Ach jo, tak co tady máme? Tak Awakening nechci. Můžeme to tady na... Konečně Fire Aspect 2. Na to jsem celou dobu čekal. Já musím kvůli tomu OMT nemít 50 mečů na to, aby jsem potřeboval Sharpness 2. Že jsem to Demon Damage. To sможешь spojit a budeš mít Sharpness 2. Proč? Ach jo. Nechci knockback. Vždycky nechci knockback na ten meč. Protože musí to spojovat. Tam nemám bordel a naposledy se enchantíme. Pojď, nějaký. Já vím, že to je budem spojit. No nic, kolik co tam mám? To bylo Sharpness. To je úplně napitel tím pádem. Sharpness 2 tam nemá nic. Takže ty nemůžu blbou Sharpness 5. Jo, konečně. Má tam Sharpness 2, no. Tak a vstoupíme do toho portálu. Ucetněte se teď mostku. Samozřejmě musíme nejprve zničit tady toto, protože tady se krásně nahýluje on, takže to musíme zničit. No, vlastně tak. Ale, nevím, nikdy.
Tak jo, nej. Ještě jedno a bude... No ještě... Kolik? Ještě jedno, ne? No, dobrý. Tak, teďka já si na něho dáme tady. S naším teda nějakým mečem, který ani nevím, co to mám za meč. Tady. Aspoň trošku nahýlujem. Dáme mu devičnou šičku. Dáme tady týnečka. Pojď, dračku. Pojď. No pojď. Kde jsi? Dračku. Tady jsi, ty můj bobánku. Pojď. Pojď. Hej, toto je nejhorší, tady toto. Babu jste učili mě, ale já jsem... Kubovi, co? Do práce? Co? To máš za flaky. Ty? A jsi jaký si to? Něco moc, ne? Ne. Akorát jsem na Kubu udělala takový vtípek. Já mu tam řeknu, počkej. Já jenom zabiju toho dragona. Já mám tady krev. Tady sklaka. Já se tady spadnu. Já jsem si to vzal jsem se tady když pod nos, já jsem tady spadl, jenom tak, tady udělal to, spadl a já jsem to ukázal Kubovi takový, ty spadl, já říkám, Kubo, a říkal, ty jsi blbej, fakt, on se úplně bál, že mám něco s nosem. Vybuchni. Jo. Ještě jednou to musím přiletět. Sedm. Tak. A zabili jsme dragona. Konečně. A padej z něho XP. No, tak nás můžeme být 70 XP. To seberu. A jdem na svět. Tak. No, a takhle se teda vyrábí porták.